Udělej si závěr, jaký chceš. Francisco je jeho otcem. Takže, Francisco, můj bratr, zneužil Margaritu. Ano. Ne, Anuncio! Prosím tě, uklidni se! Ne, Ignacio, ne! Každý den je ve schránce víc reklam. Adelito, co chceš? Až půjdeš do kuchyně, vyhoď to, prosím. Já nic vyhazovat nebudu. Co? Trhni si. Je vidět, že mě má. No jistě, má mě. Za pitomce. Takže ty jsi mi dělal ze života peklo a bránil jsi mi ve vztahu s Ramírem, když ty sám... Ano, si jo. Neříkej to. Ty sám si znásilnil Margaritu. Stydím se za tebe, Francisco. Ano, stydím. Bůh ti to odpust. Mrzí mě to. Řekl jsem jí, že jsi Frijolitův otec. A ona zná tu historii. V pořádku. Teď už mě nech. A nic mi nevysvětluj. Já se tě jen snažím bránit, bratříčku. Když jsem šla do pokoje říct Vicentovi, že je večeře, slyšela jsem, jak říkal, že je zamilovaný do Rosity. Žádná novinka. Už jsem si všiml, že máte holky plnou hlavu. A proč jsi mi nic neřekl? Ne, vždycky ti říkám všechno, miláčku. Manžele by neměli mít tajemství před manželkami, ano? A co mi ještě tajíš? Velké tajemství. A co je to za tajemství? Nejsem tlustý, ale vyhublý. A maskuju to. Vážně, Pedro, co je to za tajemství, co? Tak jo. Ty jsi věděla, že Francisco řekl Ignaciovi, že je otcem Frijolita? Ne, nevěděla. Budeš se ženit nebo ne? Já nevím. Myslel jsem si, že by bylo možné, aby se Rosita toho dítěte vzdala, ale to nešlo. Když sebereš odvahu, zbavíš se problémů s matkou i s dítětem najednou. Nezlob se, nemůžu ji zabít, stričku. Chtěl bych se toho dítěte zbavit, ale ne ji zabít. Dneska je svatba a ty řekneš ano? No, to nevím, to... Není to Olga? Ano. A co dělá s tím volem? Ten vůl si dnes bude počítat žebra. Ty jsi mrtvý? Ale co to říkáš? Ty jsi pil! Ne, krásko. Ale někdo zaplatil za moji smrt. Jo... Říkal jsi mi, že na pár dní zmizíš. Kdo si to objednal? Do toho ti nic není. Já to vím a vyřeším to. To mi voláš, abys mi řekl, že mi nechceš prozradit tvoje tajemství? Volám ti, abych tě upozornil, že další mrtvý bude snoubenec a pak jeho bratr. Francisco, ale proč? Protože si tě chci vzít. A spolu pak budeme vést podnik bratří Reyesů. Franciscovy dcery jsou malé, tak se Chantal postará o jejich zájmy. Co na to říkáš, miláčku? Hele,
A nemohl by si na seznam mrtvol připsat mámu? Musím říct, že mě nikdo nerozesměje tak, jako byš. Potichu, Olgito, ať si tady sousedé nemyslí, že jsem kašpárek, no tak. Co je na tom špatného? No dobře, když budete vystupovat v cirkuse se mnou, třeba se staneme slavní oba dva, co? Představte si, že by to mohlo být. Olgito, tak ty ze mě děláš paruháče před celým světem. Tohle není vůbec pěkné. Není pěkné. Ještě, že jsem se vrátila včas. Co vy víte o svatebních účesech? Já studovala na kadeřnici, za to ty jsi zmizela s patočem a zdržela ses, co? Že, paní Evangelino? Rosito, Olga je už daná žena. Za domácího násilníka. A promiň, Olgo, jsem hloupá. Rosito. Povídej, Vicente, už máš pro nás dárek? Ale můj dárek bude rada. Nevdávej se, budeš nešťastná. Promiň, že to tak říkám, ale já to cítím. Chci tvé dobro a tenhle kluk, no... Bude se trápit, děvče. Víš, chápu, že ti táta říkal o té hádce s Temem a děláš si starosti. Děkuju, že mě máš rád. Co jsi říkala? No, že ti děkuju, že mě máš rád. Jsi můj nejlepší kamarád. Načo, přestaň ho bránit. Zneužil 15letou holku a udělal jí dítě. Prosím tě. Anuncio, šli jsme na nákup a ty pořád mluvíš o Franciskovi. Vím, že tě to štve. Jen řekni, že ne. Jde o ženu, kterou ty miluješ. Pletu se? Tak poslouchej. Jedno fakt nechci. Bavit se o ní. Už mám dost toho Margarita, to Margarita, ono. Dost! Stačilo! Přece se nemůžeš vdávat jenom tak. Ať tě to nenapadne udělat dvojitou svatbu. To by bylo šílenství. Francisco má pravdu. Je to to nejlepší pro dítě. Ale ty ho nemiluješ. Nemůžeš si vzít muže, kterého nemiluješ. Adélo, miluju svého syna. Fricholí, to je slunce mého života. Kvůli němu, kvůli jeho budoucnosti si prostě vezmu Francisca. Ignacio, co děláš? Na co se to díváš? Co děláš? Včera jsem měl takový sen. A teď si vzpomínám, že jsem byl na té diskotéce. Vzal mě sem tenkrát Lučo. Něco si odtud pamatuju. Co si pamatuješ? Nevím. Svatba je svatba. Co to sakra je? Nech to! Ne! Prosím tě, nebij ho, Lučo! Prosím tě, nebij ho! Prosím! Nebij ho, nech ho, Lučo! Lučo, přestaň! Ty to zabiješ! Tak no! Udělal vrahu. Kávička. Davide? Pane? Komu jste dal číslo tohoto faxu? Právě jsem ho dal vašemu klientovi, který naléhal a naléhal... Víte přeci, že tenhle telefon není pracovní. Omlouvám se, pane. Vypadněte.
Omluvte mě. Vím, co jsi udělal, vrahu. Mám odnést ty tašky do kuchyně? Ano, nechám tě tady, musím do nemocnice. Řeknu Davidovi, aby pro ně zašel. Mm. Na co si připijeme? Na život. A na ty nejhezčí oči, co jsem kdy viděl. Margarito. Pane? To ty. Ty jsi ta žena z diskotéky.